Zdravím Tightrot, vítám vás u 17. dílu naší výpravy do zeleného pekla Lustrie. Pokud vás zajímá, kde je 16, tak tu jsem natočil včera, ale po skončení epizody, tedy zhruba po hodině 7 minutách, jsem zjistil, že se mi nenahrálo audio z mikrofonu, což mi vážně pěkně zkazilo náladu, protože jednak už bylo skoro 9 večer, takže žádná šance stihnout nahrát něco znovu, ale hlavně už jsem měl přepsané staré savey, protože já ve všech Total Warech jedu systémem jednoho saveu lokálně a jednoho potom na cloudu po zkušenostech s temnými elfy a prvním Angrundem, tedy vždycky dokončím natáčení, vypnu to, savenu hru a jdu zpracovávat video. Jenže včera jsem tedy zjistil, že nemám vůbec záznam mého super skvělého a úžasného komentáře. Což je o to víc na huby, že tady byla docela pěkná bitva o probuzení hvozdu proti upířímu pobřeží, kdy jsme to oblehli s naší armádou a čelili docela drsnému protiútoku, ale zvládli jsme to, jak můžete vidět. Nicméně, savey jsou v tahu, tohle je poslední díl série, takže se nehodlám vůbec rozčilovat. Uděláme si takové malé opáčko, mrkneme se na to, co se všechno stalo. Ono se toho nestalo zas tak moc, kromě teda té jedné bitvy. A půjdeme normálně dál. Budeme pokračovat. Takže, naše armády, jak jistě víte, mířily k hranicím a nebo jsme verbovali nějaké nové. Já jsem potom ale zjistil, že je tady docela dost měst vyplněných chaosem, to znamená Tlax, Xahulek a Xahualpek plus tady Neštovičnou slatinu jsem obsadil úplně bez boje. To stejné krvavé močály. Probuzení hvozdu měli obsazení nemrtví z upířího pobřeží, to jsme teda oblehli a potom čelili protiútoku, byla bitva, jak už jsem říkal. Tady Quetzu jsme taky zabrali bez boje, Quitax a Chaku. Jediné, o co se dál bojovalo, byl tady Izatalův monument, kdy celá tahle válka vznikla tak, že nám ji vyhlásili temní elfové z, jak se ta sakra frakce jmenuje, tady z tohohle, požehnané hruzy. K ním se přidali skaveni, ale jak říkám, ti měli na severu všechno srovnáno se zemí od chaosu, tohle je v podstatě první sídlo, na které jsme narazili. Ty armády dolezly později, tady jsme se museli stáhnout. No a když už jsem válčil s temnými elfy a s krysáky, tady s klanem Pestilence, tak jsem do toho šel naplno a vyhlásil válku i upířímu pobřeží. Abych mohl obsadit probuzení hvozdu, protože to jsme potřebovali tady na Van Hola, který už má odemčené všechny kapitoly. Stejně tak Trpajzlík, protože hodil 15. level. Naše elfka to tady má furt zabugované, už ne. Ale ta to mělo odemčené už dávno a jediné, co nám chybí, je 15. level tady s Rodrikem. Nebral jsem itemy, bral jsem nějaké ty vylepšení přímo pro hrdiny a neudělal jsem inventuru. Což je pěkně na houby, ale aspoň můžete vidět, jak taková inventura vypadá. Jo, stejně já potřebuji jenom hodit 15. level s tímhle s tím bretoncem a budeme úplně v klidu. Takže tady to celé rozházíme. Bohužel Wulfric asi se nedostane k své zbrani. To asi úplně neklapne, protože ochranné kouzlo, já si myslím, že ti dáme asi toto. Protože zkrátka nemůžeme vyplnit tady žádné ještěrky, nemáme je, aspoň teda zatím. Hodíme ti obsidiánovou čepel a tady místo amuletu, tak si vezmeme ochranné kouzlo, to je mnohem lepší. A švihneme ti, co dalšího?
Strašaková standarda je fajn, to se hodí. My teď máme u našich agentů hromadu bonusů na snížení morálky. Tohle je taky dobré, to si dáme 100%. Takže budeme snižovat a pojedeme ten fear faktor hodně. Holič, šance, že najde kouzelný předmět, je sice super, ale abych z toho potřeboval spíš bojové vlastnosti. To znamená ztráta na životech ze všech příčin. Teď tady máme hodně upíru. Zkusíme s tím trošku pohnout. Pohybový dosah v kampani 8% a ještě si dáme těch 5%. Narveme tady to nejlepší, co jde, zbytek dáme ostatním. Jo, já tady dál po tom, co mu můžu dát, co mají ostatní chlapci. Příjmy obchodu, dohled, správně to vždycky dělám tak, že všechny ty stoupence naházím do jednoho bufferu, prostě všechny je vyškrtám od těch agentů. Jo, ty máš posla, počkat. No nic. Tak, doufám, že ti to zůstalo. Naházím je prostě do jednoho bufferu a všichni potom dostávají postupně to nejlepší, co jde. Tak. Začneme s tebou, tebe si musíme vyplnit co nejvíc. Zaříve šupiny, útok zblízka je fajn, ale já ti spíš chci dát tohle. Máš fakt jako dobré věci, ne že ne. Ohnivá koule, akolita, neposkvrnění, doba uzdravení, dohled. Magické rezervy, to se mi líbí víc možná. Dohled v kampani, rychlost výzkumu, tak proč ne, sice už výzkum máme vyřešený. V podstatě tohle to není úplně inventura. Úplně ne. Jelikož prostě jim naházíme ty nejlepší věci, to si myslíme, že bychom tady mohli jako získat. Jo. Vesnického čaroděje, musíme naházet tady všem, co to půjde, vesnického čaroděje, abychom měli magické rezervy do poslední bitvy. Tak, tady máme ještě nějaké věcičky, co tady můžeme dát, dohled v kampani, tam je tak jako úplně ten. Šance na úspěch nepřátelského hrdiny, to se mi líbí, proč ne? No, doba uzdravení. Máme talisman, nemáme žádný s tebou, takže ti dáme odolnost proti magii. Může být, ty stejně asi nepůjdeš úplně do první linie. No. Nějaké ty věci, my zase nemáme tolik předmětů, takže ta inventura není zase takový problém, jo, ale radši opatrně, radši si to projít. Sice se tím trošku zdržíme, ale jak říkám, tohle je poslední bitva, takže nebo poslední bitva, poslední díl. Ještě tak půl hodinky tady budeme šaškovat a potom jo, ty jsi jel. Ještě tak půl hodinky tady budeme šaškovat a potom si dáme tu závěrečnou bitvu. Ta hádám bude mít taky tak půl hodiny, když bude něco málo delší, tak to zase tak nevadí. Skončili jsme tak nějak uprostřed tahu, ani ne na začátku, ani ne na konci. Jo, Markus půjde dál tady kolem pobřeží. Když tak mi dejte vědět. Když tak mi dejte vědět, jestli je vidět myška. To teď bylo minule vtipné, řešili jsme hromadu sudoku hádanek. Úspěšně, neúspěšně, ale to spíš bylo mojí trpělivosti, hlavně díky tomu, že jsem si pořád nebyl jistý, jestli je vidět myš. On byl včera update na GeForce Experience, tak třeba to už fixli po těch 3 měsících, ale moc bych na to nespoléhal. Já se pořád nemůžu dokopat k tomu, abych začal v nějakém jiném programu. Jako mně se ten Shadowplay vážně zamlouvá, jsem na něj zvyklý a ta myška u toho původu není až tak podstatná, kdybychom hrali nějaké logické věci, dejme tomu. Nebo ty tady hrajem taky, my hrajem všecko. No, asi převrátíme tak, což. Myslím si, že by jsme mohli, zároveň ty věci máme tak nějak rozhozené, tady nemáš nic. Což je jako vtipné, ale jak říkám, už jsme dokončili, už jsme to všecko pobrali. Veřejný pořádek, nákaza, kočí, proč ne, dohled. Tak.
Předměty nemáme, takže tím pádem stačí rozhodit jenom stoupence. Jo, neposkrnění a to je všecko. Výborně, bylo to rychle, ani to zase tak nebolelo. Převrátíme tak, jdeme do 132. Tíhle skvěny jsou takový jako zajímavý, Godric jednoho z nich zpomalil. Ty armády nejsou nepříjemné samé o sobě, jsou nepříjemné dohromady. Hlavně proto, že skaveny naháníte po celé mapě. Ekonomická síla jsou silnější než my ekonomicky. Jo, tak ti se stáhli, to je fajn. Ti se stáhli a teď je otázka, kde jsou. O, počkat, tady jsou další armády. No, tak tohle to začíná být zajímavější. Tohle to začíná být hodně zajímavé. Potřebujeme navevlit, to znamená, potřebujeme co nejvíc bojovat s Markusem, nejlíp na autorizalty. Ničení frakce, stoupenci chaos. Tak. Markus je zde, bohužel hodil level jen tady Jantarový kouzelník. S ním si dáme kledbu. Protože proč ne? Válečný oř, plná zbroj, císařský čaroděj může být na Gryfovi, ale až 22, no to si můžeme nechat zajít chuť, to by bylo hodně dobré. Tak. Jdeme dobít ústí Kvetsi. A tady jsou pobřeží, můžeme, kluci, my bychom možná mohli, a rozdělíme si to, my bychom možná mohli udělat quest na ten luk, protože stačí nám to tady vyrabovat. Musíme teda s Markusem. Přátelství narůstá, tady přátelství si taky musíme ještě dávat majzla. 37, pěkná to smyčka, no mage mu štítem, on má obranu docela nízkou, takže mu to zvedneme o 12. No bohužel mi to, a jeden talent mi chybí, jeden zatracený talent mi chybí, abych mohl loveckou past, no nevadí. Tady máme 16. Začali jsme vylepšovat rekvizici, abychom měli munici. Hlavně u našich lovců nám docela brutálně dochází. Tady už máme finální talent kusky, to znamená jedeme na... Jo, vyhybavy, ty potřebuješ tu obranu zvednout. Máš jí malou díky chaosu. Tak, ustíkat si. Hned tady postavíme hradby, protože tady se bude teď hodně bojovat. Jo. Tak, tady jsou hromady armád. My je musíme sejmout. Wow. Tohle jsou nějací elitní zmetci. Tady tohle je mnohem míň elitní. Takže my naběhneme buď sem, anebo sem. Ale tihle budou unavení. Tak. OK, dáme si nějakou tu bitvu proti chaosákům. Tady to bude hodně bojové. Ale hádám, že se nám nepovedlo je přepadnout, co? Což je škoda, kluci. Což je velká škoda. Kanony jsou super, kanony jsou fajn na nějaké ty monstra. Tady je, že my nemáme co poslat dopředu, nemáme žádné jednoduché jednotky se štítem, které by dokázaly tohle to vyřešit. No nic, budeme to muset hrát na obchod. Nemám větší palebnou sílu, takže to musíme hrát agresivně. Naštěstí máme výbornou pozici. Jako fakt výbornou pozici máme. Tak, oni nemají žádné monstra. Koukám, že jedou pěchota, tlustí. No tak zkusíme obětovat nějaké... Tak, přesílíme druhou stranu. Tady dáme kanony. Tak. Zahájit bitvu. Jdete dopředu. Kanony budou střílet po pěchotě, pokud možno. Protože ty střelce mi dokážeme asi obchvátit. Tak, pome, dokud se nehybou.
Tak, tak, tak. Dobrý. Jo, jenomže střelci nemůžou střílet po bouřné havěti a musí střílet po něčem, co dokážou zabít, jako třeba tady tohle by bylo super, ti nebudou mít tolik zbroje. Tak. Výborně. A sakra. To vyvolávání je nepříjemné, nepříjemné. A úplně jsem na něho zapomněl, klasika. Tak. Výborně, takto. Ti už to tady nedávají úplně. Já tady musím vzít a dát zálohu, protože tady to je zbytečně nahuštěné. Tak warp, jdeme kouzlit. Hořící hlava. Tak to. Tak. Jo, ti jsou rozbití docela. No. Ty teda naběhneš sem, protože můžeš. A vyjedete dál. Máme generála. Musíme sem dostat. Tak, hlava něco zrobila. Tak, tady potřebujeme naběhnout. Výborně. Máme pušky. Tak, super, super, super. Tady máme toto, s tím dáme střílet. Tady do nich. Musíme jít sejít od toho krysackého chlapíka, protože to jako jediné řešení. Pryč s tou jízdou. Ne. Pryč. Kanony jsou to správné. Tak, bude nám tady kouzelník, ale to je v pohodě. Naběhnu to sem. Musíme sejmout ty zatracené. Musíme sejmout ty zatracené chlapíky. Hej, vy máte už být dávno někde. Dobře, vůdce umřel. Parada. Tady charge. Tady charge. Tady celé umře. Vezmeme střelce. Tady potom kanony, tady potom. Tak super, to už to zdrhá. Už to zdrhá, protože je to bitva, kdy jsou v tom rychlejším postavení, tak by měli všichni umřít. Končit bitvu. Měli by všichni chcípnout a zbavili jsme se jedné krysacké armády. Docela rychle, musím říct. Docela to švihalo. Tak teď jenom neusnout na vavřínech. Ta druhá armáda není ani zdaleka tak děsivá. Má mnohem méně elitních jednotek. Ty jsme zredukovali pěkně. Nám nejvíc zabili kanony, to je jasné. Ty měli čas. A ten generál frčel na warpovou magii. To znamená, ona je hodně dobrá. Nebo hodně dobrá. Má tam, hnedka za začátku má pěkně efektivní plošňák. Tak vám to řeknu. Tak vám to řeknu a tak to přesně funguje. Ale velké meče, myslím si, že bojovali krásně, chlapci. Potřebujeme prachy. Fajn, takže ty jsou minus. Ty jsou minus.
On march! Jo, jaké máme... Kde máme posadku navíc? Sigmar compels us. Tak jsme na našem území. Tihle nevím, jestli se sem dostanou nebo ne. Chtělo by to pana Godrika. Tak se ho nedostane určitě, aha. Tak zablokujeme armádu, protože proč ne? Demolice dokončena, já vím. Tak, ty musíš teďko ale nasadit zrychlený pochod. A my tady stejně budeme mít asi spouru, protože tady s tím... Tady tohle je docela masakr, no. Tak, teď máme plus 4. Takže pecko. Probuzení hvozdu, tak to... nic, co bychom asi extra chtěli, kromě hradeb. Máme 17 000, to taky jako není úplně málo. Vezmeme to pěkně po pořadě. No, já nechci nikoho zapomenout. Markus, ten je jasný. Ty máš teda kolik ten level? 13, za chvilku máš 14, ještě pár bitev. Ještě pár bitev, pár dobití hradu. Jo, tohle to mi dává veřejný pořádek, takže to jdeme vylepšit. Uděláme nějaké základní hradby. Tady. Tady máme armádičku. Jo, naverbovali jsme dva čaroděje, to bylo asi to nejdůležitější, co se stalo. Musím říct. Tak. No ale teďko se tady snažíme plazit tak nějak úplně jako drsně dolů. A úplně se to trošku jako zdržuje. A já tam nechci přijít s rozbitou armádou. Máme hromadu peněz. A tohle byl poslední generál. Jako já těch armád zase nemám tolik. Ale mám přesně tolik, kolik potřebuji. Jakože na severu by se nám hodila jedna armáda, jenže tam máme draze koupený mír. Což mi připomíná. Jo, Nehekarovi vyhnánci, s těma můžeme začít obchodovat. Ty jsi tady konečně možná zase dobili nějaký přístav. Lothar je první v síle. Pecka. No, chce to ty obchodní dohody trošku protlačit. Chce to být kamarád se světem. Když už tady bojujeme... S váma úplně ne. Máte dva města, sice nejste úplně špatní, co se tohohle z toho týče, ale budete s flotilou hrůzy a podobně. No, Nagaron. Nagaron válčí s elfy a je druhý v síle. Pokud bych měl fandit jenom jednomu, fandím Nagarondu, protože si myslím, že na to mají víc. Komáři močhali, to je zde. Tady se mi to celé hroutí zase, no to je. Tak. Říkat, nemůžu hospodu až od levelu 2, ale můžu na prachy. Tak to. Hradby. No, tady budeme mít asi někde nějakou spouru, tak to budeme muset pořešit. Stejně tak, jako budeme muset ještě pořešit... Tak. Stejně tak, jako budeme muset asi ještě pořešit jedno nepřátelství. Mám takový pocit, že jako budeme muset. Teď tady docela dobýváme města. Tady budou krysáci. Tady totiž, jo. Tady jsou poslední obránci. A pokud bychom tam šli s Markusem... Což tam se leze, tady myslím, takhle. Pokud bychom se tam s Markusem dokázali dostat, tak bychom mu mohli udělat ten luk, ale to bude další bitva. Tolik práce a tak málo času. Jako mohl bych to protáhnout na 18 dílů. Mohl bych to protáhnout, že jo, protože Markus by dostal luk. Markus by dostal luk, měli bychom levely a všecko. Teď se tady budeme muset hodně bojovat, což nás zase zdrží. Jo, to tady plení, okej. Okay. Jen si pleníte, dokud můžete. Brzo chcípnete. Brzo půjdete pod drn. Pánové a dámy.
barajský duch, stěhování národu, veřejný pořádek, ne, spíš teďko ne, jako. No ale přistěhovat se, já si nemůžu úplně dovolit. Minus veřejný pořádek, tak. Marcus Wolfhard. Bychom mohli tady zničit armádu. Yes. It is for the best. Marcus Wolfhard. Increase the pace. No greater marksman. Tady máme level 10. Mr. Šermíř pro pana. Hořící hlava je super spell. Who calls? The Heldenhammer. Jasně, že oni zdrhnou. To battle. Every last beast. I will marshal the men. The nation calls. Step to it. Sám to se zkomplikovalo. Yes, my lord. It is war. Se nechce bojovat. Tyhle lidé být zbytečně. No a tak se léčíme, ten si jsme donutili se tady chcípat na upíři na kaze, což taky není úplně špatné. Krvavé moči ale teda mají plus 6. Přítomnost vojsk nám dala plus 6. Když se těch vojsk zbavíme, tak jsme na nule. Já tady potřebuji dělat chrám Sigmara. Nemám na něho prachy, jasně. Pánové, potřebuji peníze. Markus Vasil. Ty seš tady. Ne, počkat, to nejseš ty. Oni vypadají totiž jak bratři. Vypadají hoši úplně stejně. Ok, takže zase se tam nedostanem. A příští kolo už bychom mohli. Tohle je poslední, jo, tady máme nějaké zázemí, takže to se bude hodit. Fajn. No. Sám to celé. A víte co, ne, dáme si ještě pár tahů, jakože tím pár tahů myslím třeba 3. A jdeme do poslední bitvy. Tuhle sérii ukončíme. Sice asi nebudeme mít nalevleného toho našeho největšího bretonského býce. Ale. No já jsem úplně zapnul. Aha, kvízlak. Jo, tady jdou po nás. Jsem si říkal, že někde mě plenila druhá armáda. OK. Sídlo bylo vykradeno, ztratili jsme sídlo, nevyhnutelná spoura, no to mám radost, to jsou zase věci. Takže. Tady jsem. Engage targets. Jo. For the Empire. Move, comrades. To nemůžeš totiž nedobit. Krci. Now. Ty se tam nestíhneš dostat, sakra. Marcus Wolfhard. Markus, uhni. To říkáš, že tam dostat teď? Ne, mu fakt milimetr chybí. Tady je ta armáda. Marcus Wolfhard. OK. Hunt them down. Takže tady se teda zdržíme s Markusem. Comrades. By Sigma's right. We march. Mezitím, jo, tady to musíme oddanit. Kde máme tu nevyhnutelnou spouru? Tady ne, tady to je v pohodě. Kde je ta nevyhnutelná? Musí nikde. Itza. Who calls? Tak, tady jsme přišli o město. Jasně. It is for the best. To arms. Tady ale zase získáme město. Bez těch kanonů to dobývání je zdlouhavé. Jsem úplně zapomněl, že Markus nemůže, no.
Že Markus není nejlepší dobývací stroj na světě. Lesnický čaroděj, pecka. Tak, smrtící čepel, tady si dáme divoké oči a tady máme léčitele. Máme druida, což je super, ale já bych toho vesnického čaroděje nejradši dal někomu k Markusovi, pokud to půjde ještě někomu nadspat. They will fall. Traitors always get found out in the end. Jo, jde. Vesničky čaroděj je naprosto paráda. To je dalších, to je další, a tady taky. To máš, jeden, dva. Fajn, máme, jo, to nám zvedne o 30 magické rezervy, naprosto skvělá věcička. No, tady co, tady už jsme si dali obranu, tady už taky pomalu končíme se vším. Loeku v totem si dáme, protože proč ne? The nation calls. Tady musíš tak jako hlídkovat, pokud možno. Chakua, kvete co, tady zkusíme si udělat druhý level, no. Uvidíme, nějaké prachy z toho máme, něco jsme vytřískali. Veřejný pořadek není úplně dobrý, tady se nám ale to vylepšilo hodně, což je super. To můžu zbourat, to můžu postavit a hradby, snad ty mi nevyjde, že? Ale vyjde mi na prachy. Tak, parádička. A můžeme jít dále. Můžeme jít dále to tady zabírat. No, tady máme trošku díru v obraně, tady bych, kdybych měl prachy, jakože je nemám, tak... Protože to tady modré, ale vidíte, jak tady buguje ten kousek mapy? Buď to tady bylo šedé, nebo tady nějaké divné celé, no to nevadí, no to vůbec nevadí. Jo, víte co, ty půjdeš možná zpátky, protože budeme mít ten, budeme mít nepřátelství na nejvyšší úrovni a to nás jako hodně vyšťaví. Tak, tady máme plus jedna, což se brzo srovná, a jelikož nákaza klesá, se skavení stoupá, tady budou nějaké, že tady budou nějaké podzemní města, abych se vůbec nedivil. Kdyby tady byly nějaké podzemní města, no my si dáme veřejný pořádek, proč ne? Proč ne? Převrátíme. Poslední ochránci, hoši, vy jste to tady tak projeli, vy jste to tady tak prodali. Jako brutálně. Tady už je ta hrůza dole, ne? Jo, požehnaná hrůza. Dobrý, jsou tady. A šli pomoct, takže my si dáme bitvu i tady za... Ne. Reposition. My se stáhneme a to z jednoho prostého důvodu, že my to dobijeme armádama jinak. Protože ta druhá armáda má, já se nechci zdržovat tou bitvou, a ta druhá armáda má dobyvací věcičky. Komáří močál, to je tady, jo, tady tahle provincie. No, to je právě ta problém. Velká džungle, to je v pohodě, tady máme armád dost. Yes, my lord. To strengthen the empire. Tak pojď to dobit. Into battle. Aha, ty zas nemáš ale vůbec jako žádnou šanci proti tomu. To arms. OK. Takže přifrčíme s Markusem. Marcus Wolfhard. Je bylo vtipné, že tahle armáda na to měla úplně brutální šanci a tím vlastně to nemáš skoro nic. Another trophy for the Huntsmarshal.
Síla magických rezerv. Tak. Nepřátelství na maximu. Říšské rytíře si dáme. Přirozené ztráty. Jasně, jiné známe. Střelací zpušek, demigryfech. Meč proti hrdinům, počet zajaců a takto. No a ty teda... Ta, jo, oni jsou tady. Dobře, tím pádem tahle armáda, tu máme navíc. Že se objevili někde úplně jinde. Marcus Wolfhart. Seek, destroy. Double back. Sakra, no zase nám umřeli všichni na partici. I've no time for human baggage. Ach Marcus, jo, bože. Wolfhart. Nepřítel byl zabit v bitvě, ale na partici jsou minus. Kruci. A mežem už štítem. 14 zachukuje 15, máme, nebudeme mít sice luk, ale budeme mít maximálně vylepšené agenty, což je taky pohoda. Ty máš 12. Ne, počkat, velení, já to sice nestíhám klikat. Teď ti nemusíme narvat halapartníky, to je v pohodě, těch, tady máme hromadu. My máme výhodu v tom, že můžeme verbovat globálně. Tak, osmička. Víš, zapuzení. To si spíš možná dám tady... Těžký buff. Tady mám teda armády, které mi švíhají semhle. Tak, jak jsme na tom s těmi vojsky? Markus teda Marcus jel, tam Wolfhart. Potřebujeme se dolečit. Co je tohle? Bratrstvo Nekrarch? Bratrstvo Nekrarch, s kým vyválčíte? Vy jste tady teďko objevili, nebo teda spíš nemají nic, tak jestli to zaberete, nejsem proti. Jako... Může být. Marcus Wolfhart. Vyhlášky, jo. Tady, jo, my tady můžeme verbovat, moment, ha. Unflinching. Můžeme verbovat halapartny? Nemůžeme, protože nám chybí kovárna, kruci. No, takže než bych postavil kovárnu, tak se tady vykašlem. Než bychom postavili kovárnu, radši se na to vykašlem a získáme takhle tak nějaké prachy. Tak se nedostaneš skoro nikde, tady máme zdvojené armády, to je pohoda. Ready. Tak, a tady máme chlapíky, co jdou po nás. No tak si to trošku ozvláštníme. Hrát by ještě tady s tímhle, spoura. Jo, tady, Plax. No, s tím nic neudělám. Se mi zbouří tak jako tak. To se mi prostě zbouří. Máme spoustu jiných starostí. Tady se mi to zbouří, ale s tím něco uděláme. Dobrá. Dobrá. Jak to... Já bych potřeboval si vzít ty jednotky. Tak. Výborně. A tady si je dáme globálně verbovat. Jo, tady si dáme globálně, jenže za to nám prachy, aha, moment, kde jsem dal co stavět. Sakra. A tady, dobře, tady zrušíme hradby, ani ty globální verbování bývá dražší, máme 3000, stačí to na 4 halapartníky? Ha, nestačí, oni stojí 1200, věřili byste tomu?
Slyšel jsem ještě někde něco? Ještě to je, tohle je málo. Globální verbování mi byl čert dlužný, to je jako hodně drahá sranda. Ale za dva tahy máme další jako armádu plnou a Markus může jít do boje. Markus Wolfhard. V podstatě potřebujeme s ním doplnit stavy. To je ten 15. level. Tak jo, kde se hnou všichni, to by mě zajímalo. Jestli půjdou sem nebo kam. A jo, ty mi to sebereš. Třem prachy. Ale jo, šli po nás normálně, šli po nás, ti se toho nebalí, chlapci, okej. Okay. Ale něco jsme vylikvidovali, něco nás to stálo. Tak. Mě to tady přízeň kurfista. Posily navíc. No to je pecka, to je další, to já už se nedožiju. Výborně. Takže. It is time. It is for the best. Nedělat nic, tady to nemá cenu. Zabírat s tebou. I will marshal the bed. Ale z toho to můžeme klidně zabrat. Vy jsi stejně mrtvý a potřebuješ si jít přecvičit, nebo teda jako skoro mrtvý. Tak. Jo. Máme vyřešeno. Ty jsi tady. Nedotknutelnost, štít víry ti dáme, to je dobrá věc. Tak to. Jseš tady, záleží kam půjdeš. Proto se dostavit nestihne, tak to ani nebudeme zkoušet. Markus Wolfhard. Gather supplies, man the lookouts. Já bych se potřeboval vylečit, jako tady se vylečím, ale... Wolfhard! A, výborně, když budu tábořit, tak se vyleču úplně brutálně. To znamená Markus. Jde sem. A táboří, aby se vylečil úplně nejvíc. Ty jdeš tady, tak než to bude trošku další. Sněď duše. Ale dneska to už dorazíme. Tady, pecka, příští kolo, tady máme celou novou armádu, sice není moc zkušená, ale je full. A tady borci to vyplenili. Tady je zkusíme jít kuchnout. Oni zdrhnou samozřejmě, borci. Jako zdrhli teda brutálně hodně. Kde mám Godrika? Godrik, pojď sem. Blokovat armádu, proč ne? Ať si jenom jako neblbnou úplně moc. Úspěch, super. Tak, no a ten 15. level. Dorážeč. Godrik zdržovač, spíš 15. level, jak jsi na tom? 14 na něco, jako ještě jedna bitva, řekl bych, a ten 15. level klapne. Tady ne, tady nebudu mít spouru teď, že ne. Že nebude spoura, kruci, to jsem nechtěl, aby tady byla spoura. Musíme jako nějaké ty podzemní města, vůbec nevím, že tady jako nejsou krysáci, tím pádem to můžu zdanit, získat další 5 kilo. Tady je spoura taky.
Xahualpek. Tam potom jako pošlem. Aby to vyřešil. Močály. Močály se nebouří, což je fajn. Ještě chvilku a budeme to moct zdanit. Veřejný požadek všude nahoru, tady pobřeží osadníků, minus 3, jak to? Aha, všechny provincie mám minus 3, protože nepřátelství, chápu. Chápu, proč to tady tedy je. To práno, tak nic, no tak. S tím se tohle je v pohodě, s tím se naučíme žít, jakmile to nepřátelství nebude. Tak to půjde. No, další tak. Arkus Patasty level s naším Bretoncem se blíží. Ještě porazíme tady dla Kašpary. Neviděl jsem žádnou pořádnou armádu od upířího pobřeží. To jsem jako fakt moc neviděl. Ne, že by mi to vadilo, oni taky nemůžou mít moc. Ale počkat, vypadá to, že chcíplo. Aha, chcípl ten. No, oni se jmenují Řád učenců. Jo. Řad učenců je mrtvý, dostali jsme se tam pozdě k ním. Dostali jsme se pozdě, no nic. Škoda. Ještě furt pože... Jo, ty mi teďko zabereš město? Ne, nezabereš, fajn, paradičko. Tak, nájezd, šafář, takto. Co? Co tady nedostaneš, to mi štve, proč se tady nedostaneš? To the provinces? Yes, a sound plan. By the comet. Jsem. Yes, my lord. Nic se zrychleným pohybem, co tam nedostaneš, co? No a Markus debojovat. Respektive autorizál, co to vybojuje za nás. Rekvizice level 3. Když trpezlík hodí, jo, to musí, a když tak to... Fall in, okay. Do your worst! Výborně. Ani jsme se přitom nezadýchali. Prachy. Nepřítel byl zabit. Godric, patasty level. Tak super, příští kolo do... Plníme armádu. Rozdrtit... Dech. Jako... Rodriguez zabíjá, ne, Rodriguez zabíjá, to je masakr na prsty. Tady s tebou už nemáme co. Výcvik, aspoň dostaneme třeba ještě nějaké zkušenosti. 27. Vyhybavy. Máme malou obranu. Díky prokletí chaosu, tady máme 15. A tohle je zabiják, 623 damage. 61 obrana, 77 útok, skoro stovka armoru. Jako kdybychom měli... Tak, ty jdeš sem. Ty jdeš do města, protože tam se doplníš více. Tak to. Ty jdeš nahoru, protože se tady můžeš doplnit v Tlaxlanu. Třebáme reverbovat strašnou spoustu věcí. Vlastně jenom pěchotu, že? Takže můžeš zdát tak zpátky. Jo, zatah můžeš zpátky. Pecka. Tady... Bychom to sice mohli zabrat, ale proč bych to dělal? Stejně bych to nestihl bránit. Tady možná máme šanci něco s tím podniknout. Tak, veřejný pořádek. Komáří močály, to je tady. Jo, tady musíme tu skamení armádu, tam půjdeš ty. Tam půjdeš ty, komáří močály jsou vyřešené. Lesy zmí, to je zde. A tady to je taky v klidu. Lustrýská šije, zbytečně Hexoatl, krásné to město, ale nevydělává nám nic. Pahu Alpex, úplně to stejné, já potřebuji teď nějaké prachy si nechat spíš než... Jo, tady si uděláme hospodu,
V každém pořádném přístavním městě musí být aspoň 4, bohužel nemáme tu možnost. Upíří pobřeží, tak. Upíří pobřeží je vzpoura, ale jenom díky tomu, že máme nepřátelství. Takže upíří pobřeží bude naprosto super a v klidu, ale ještě ne. Ale by nám to vydělávalo, ale bohužel nemůžeme, no. Tak, tady je vzpoura taky. Máme dvě vzpoury. Máme dvě spoury, tady kvetsa. Tak otázka, jestli mají tohle město nebo ne, to zjistíme. Každopádně potom bychom si mohli zabrat tady ten monument nějak v příhodnou dobu. Ale. Nic z toho se nestane, protože příští kolo jdeme do závěrečné bitvy. Tak, jaký máme čas? No zase hodinu skoro tady hrajeme. Takže tenhle díl už teď víme, že bude velký, větší, ale splnili jsme všechny úkoly pro naše agenty. Já to rychle projdu, když si to budete chtít přečíst a nějak dát dokupy, tak si to prostě zastavte. Já to tady přečítat nebudu, máme jiné starosti a priority. Tak. Agenti Godricku, máš práci. Pojď do toho asasína. Jsi skoro level 30, nějaká sedmička se na tebe nechytá. Ani náhodou se na tebe nechytá sedmička. Tak. Jo. Skavení jdou po nás. Dobře. Tak jo. Spoura, sakra, bouří se to všude pořád. Godrik. Yes. Já bych tady se ani nemusel portovat, abych tam mohl dojít pěšky, ale víte co, víte jak to je. Tak, tady jsi skoro tam. To the provinces. It is for the best. Move. Tak. Godrikovi dá. A 30, tady jsem to věštil. Dorážeč level 3. Marcus Wolfhard. Lezeme ven a jdeme na to. Wolfhard. Bitva o Itsu. Teleport. Jo, jsem chtěl projít ty, že? Tak moment. Takže, tady máme našeho Van Hola, náhrdelník stesáků. Pán doktor. Sebekritický Van Hol. Hrubé probuzení. A jeden z nás. My jsme mu dali, že přijal a že jeho rod jsou upíři. Což mu dal docela solidní bonusy. Pohroma ještěrů. Tajnostkářský trpaslík. Jorek z džungle, boj a útěk a potom inženýr expedice. Jo, tady se mi to zase zabuglo. Hej. Duch v džungli, masakr v ruinách je 3, boží hněv je 4, Ishino požehnání je 5. Nevím, proč se to tady buguje pořád. Jo. Nemám nejmenší tušení, ale občas to jde vidět, občas ne. Každopádně Roderick je rytířství blázni, Rodrikova odplata, Bretonec bezdomova, nechtěný dědic a princ žebračky. Krása. Výborně, jdeme na to. Marcus Wolfhard. Bitva o Itsu. Touha říše ovládnout území na bohaté lustry a ještě mnohem dál se prakticky naplnila. Mandát císaře bude brzy splněn, zbývá jen poslední výzva, duch džungle. Nyní už víme, že jde o obrovskou ještěří příšeru z masa a kostí a že nadále kráčí po lustry. Přišel čas ho zabít, teprve po jeho smrti budou kolonie v bezpečí. Já nechci nic říkat, jo? Fakt nechci nic říkat, ale mám takové jako úplně tušení, že duch džungle už je dávno mrtvý. Co je tohle? Smečko ostro... Wow, ostrodonů. To ani neznám, že mají. Každopádně... Teleport. Opravdu chceš použít teleport? Ano, opravdu chci. Šance máme vyrovnané. Takže velení, zajatí. Prohledat. Tady jsou vlastně zabugované, krása. Vybojovat bitvu. Budeme mít nějaký proslov pěkný?
Jo, koukám, no, koukám, že to tady mají vymyšlené. Tam budou ti střelečtí dinosauři, ne, na těch kopcích, nebo s otama přijdou posily. Lustrijské džungle jsou v plamenech, chrámo města se bortí, vojska říše pod vedením Markuse Wolf Harta spustošila nový svět. Ukradla bohatý majetek ještěřích příšer a smetla všechny nepřátele, kteří se jim postavili. Teď ale povstal ten nejpříšernější z nepřátel. Jo, tady vlastně nic nebude, dokud nám zahájí bitvu, jasně. Listen up, huntsman. Too many good men have fallen to this abominable lizard and its savage attendants. Too many innocent settlers mauled to death and devoured. But no more. The so-called spirit of the jungle is no ghost. It is a thing of flesh and blood, just like the others of its monstrous kind that we have already seen and slain. It can be killed. I know you are afraid, but remember, fear is not a weakness. It will keep you as sharp as the weapons that you wield. It will keep you alive. Today, civilization will triumph over the dark wilderness. Man shall triumph over beast. Pecka. Very well. Oh, teď jsem se otočil někde úplně do prčic. Takže zabijí nebo zažine útěk slanského kněžského máka z východní strany, zabijí západní strany, zabijí na, takže tady máme nějaké slanské kněze, jo. Já si myslím, že se nebudeme dělit asi úplně. Čekat, když možná... tady jsou chrámové stráže, hele, jak to uděláme, jak to vymyslíme? Já si myslím, že se budeme držet pěkně pohromadě. Nevím, co ti slanové budou dělat, jako jestli jak po nás půjdou nebo nepůjdou, to zase není tak podstatné. Podstatné je, že je chceme zabít, záloha bude jezdectvo. A jdeme na to! Jdeme na to, guys. Jo, pracuju na tom. Jo, sakra, už to tady lítá. Tak pome, hoši. Není čas. Tak, hýbe se něco? Zatím se nic nehybe, což je super. Jo, počkat, dá se to... Mám se blízko strašně na to. Výborně, moment. Dorážička. Jsi už ten trpazník nebo ještě ne? Sakra, to si měla už dávno Marku si střelit. Legendary Paladin. Amber Wizard. Tak. Můžete prosím zabít toho obočka, moment, hoši, nemůžete tady všichni naběhnout, protože ta armáda se sakra dala do pohybu. My jsme to nevyřešili úplně dobře. Jakože vůbec jsme to nevyřešili v podstatě dobře. To není dobré. Prostě zapte toho blbce slanského. Jako já nevím, proč to vázne tady.
Tak, co ten je, co ten náš? Ještě tady teď úplně blbě, ale dejme tomu. Tak, jo. Samozřejmě úplně blbě, protože tady... Protože tady tohle to nebude fungovat, sakra. Ale. Houston nemáme jako docela vážný problém. Myslím si, že se mi to trošku pokazilo, ne? Myslím si, že jsme to trošku jako prokaučovali. Dobrý, ty jsme zachránili v poslední píku vteřině. Tak. Mohl bys prosím tě zabít toho slanského blbce? Ne, nemůže. Oni ho prostě nechají naživu, hej. Chápete to? Já teda ne. Nechápu, jak je to možné. Ale evidentně to možné je. Tak, Roderick je tady. Úplně blbě zasekaný a toho jsme furt ještě nezabili. Ach jo. Střílej po něm, no, možná se střel tady tohle, to možná bude lepší. Proč neumřel ten slanský mák? To mi jako není úplně jasné, hej, ale nemusím rozumět úplně všemu. Tak. No spíš bych možná zabil tady toho strašlivého saura, než něco tady začneme blbnout. Tak. Přehodíme tady toto. Tak. Jo. No, tohle je super. Tohle je pecka, protože samozřejmě mi to tady rozštípí. Great Scott Knights. Sigma calls. Jako ta linie padla celkem rychle, říkám. Slánský mák pořád ještě to drtí. A grifové bojujou, ty můžeš použít tady toto. OK, tohle není dobré, protiž... Tohle není vůbec dobré, protože nám drtí tady... My to máme moc pokupě. To je samozřejmě strašná blbost. Tak... By Ulrich's wrath, charge! State troops ready! Výborně. Co to? Hej, ten blbec furt žije, prostě. A tady jdou posily, nebo co to je? A to jsou asi naše posily. Fajn, to je pecka. Ti nám možná zachrání naše pozadí. Takže tady to je jako hrozný bordel. Forward! Mohli byste se prosím rozběhnout tak, jak máte? Ne, to je dobře. OK, takže tady náš mák strhá, což je pěkně na houby. Ta byl úplně k ničemu. Tak, jo. Tak.
Tady mě byste ho prostě zabít, nic nechci, zapte ho, jenom ho zapte. Když to tady nedokážeme zabít toho slánského zmetka. Hej, oni vyvolali zás prostě něco. Protože ten tady pořád žije. Prostě bude tady ten slanský mák žít. Já neříkám, že to hrajou ideálně, protože... Oni mačka, oni mají taky posilej, aha. Dobrá, no, tak jako... Ten slanský mák tam furt žije. Zap ho, prosím tě. Ne, ta schopnost je jako docela nějaká... Tak, já bych se potřeboval trošku jako... Bych se potřeboval jako získat nějakou představu. Ty bílé vlajky jsou takové matoucí, protože to vypadá, že zdrhají, ale oni nezdrhají, tak. Zkuste se prosím hoši trošku odpoutat. Vy tady zkuste vytvořit něco jako lineu. Střelci, nebo vy se zkusíte jako trošku vzdálit. Tak něco umřelo, výborně. Ten slanský mák ne, ten tam bude žít furt prostě, jo, ten... Už jo, chlapec nemá regeneraci, což je největší jako nevýhoda jeho. Tak, dokázali jsme se trošku dát dokupy. Tady je strašná spousta jednotek, které zkusíme zastavit. Dobrý, ten docela pěkně jdu. Tak, super. Zapte ho. Děkuji. Mák se mi vrátil, paráda, pojď sem. Můžeš kouzlit. Tak, tady máme Godrika. Máme toho mága někde, tady by to bylo totiž úplně super na ten. Výborně, tak. Parada. Jízdu jsme zachránili, což je super. Jako zachránili jsme ji sice, ale nás tady podíží. Já jsem vám říkal, že máte střílet tady po tomhle. Tak víte, co by bylo super, teď tady mít ohnivou kouli nebo něco. Ale dobrý. Dáme si bonus. Oh, mám něco zdrhlo? Jo, jízda, fajn, tak. Pošlete tam tyhle. Máme Reichsguard, ten pošleme tadyhle, protože tady se nám to, jak se dokázali prorvat? To mě nezajímalo. Tak. Tyto bonusy. Narvat kde můžem. Jo, oni to ti magové vyvolávají. Ten zvěří vy toho zvěřího Karnasara vyvolali taky. Ale to je tím, že prostě nechci plý, když měli, no. Musím se postahovat. Já fakt nevím, jestli ti borci zdrhají, nebo co dělají. Ne. Sakra, úplně době jsem to hodil. Tak to hloubu přeskočilo. Power unleashed.
Tak. Munici máme, ti nám furt žijou, dokud máme magii, dokud máme maga. Zapni to, zapni to, tohle si to sníš. Je ten v generáli. Tak dokáže moc zabít? Tak, ten slám konečně zdrhá, ale akorát, ne, akorát jako nechcípnu, jo? Nechcípnu. Zdrhá, ale neumřel. Dobré. Tady máme naše všechny střelce. Ty musíme dát, aby stříleli sem. Veškerá naše pěchota dá, že chceme, aby šli sem, hle. Ty je zastavíš. Máme ještě jízdu? Máme. Kde máme jízdu? Tady. Někde. Někde v tom chumlu bývá. Super. Přijde nějaké vozítka. Ale to, tady to už, tenhle už umře. Potřebujeme buffy, co ještě můžeme tady naklíkat, kde. Pojď tam nějaké pěl skoro, vypadá. Nevím, nevidím žádný efekt. Až teď. Tak, Karno umřel. Na parádička. Karno umřel, to znamená teďko potřebujeme toho slane, tohodlen z toho zabít. Vezmeme naši skvádru střelců, jdeme sem. Jsi skoro mrtvý. A přesto můžeš kouzlit. Hrozný bordel. Závěrečná bitva. Ale jo, máme ještě jako hro... agenty. Byl tady sice jako něco. Byl tady sice jako, že nedokáže umřít. Co to tady je? Ti to rozštiplí? A je to naše. OK. Ti slanští mágové vyvolávají pěkně hnusné věci. Začíná to těma obyčejnýma raptorama, pak to přichází na nějaké dinosaury až po Karny a jestli další by byl ten Stegosaurus, nebo co sakra je, tak by to bylo hodně nepříjemné. Já jsem počítal s tím, že oni nezautočí, ale evidentně zautočili, tím pádem ten slanský mák. Nevím, no, měl jsem to vyřešit jinak, měl jsem se rozdělit na půlky, ale ten slanský mák nějak nešel snipnout, blbeček. Nevadí, máme perhovo vítězství, máme vítězství. Ztráty, no velké. Relativně velké. Tohle nebylo vůbec z mojí strany dobře zahrané. Zase, když už teď vím, do čeho jdu, tak bych to zahrál líp. Teď, když vím, do čeho jdu, tak bych to zahrál rozhodně líp. Rodrika bych neposílal dopředu, zbytečně se přes ty stráže neprokouše. Sislanské magy bych snipnul vší silou snad, prostě jako... Ti tam žili zbytečně dlouho, pak se to komplikovalo. Ale tu první armádu jsme zredukovali pěkně, tady nám skoro nic neudělali, to je fajn. Teda kromě totálního proražení linie. Vedem prachy. A užijem si závěrečný filmeček. The mighty protector of the jungle is nothing more than a hunter's trophy. The land of the lizard men lies in ruin, conquered for the Empire. It is theirs to dominate and plunder. At least for now. Tak, 15 tisíc. Bonusy nějaké, ty jsme dostali, jasně. Bonus proti pířím hrabatům. A tohle z toho by bylo všechno z téhle série. Musím říct, že předělaná říše je celkem fajn.
Tantovistrum je rozumný, jo, máme 130 titách a nevyzkoumali jsme to všechno ještě, to docela v pohodě. Nové jednotky, je fajn, že můžete verbovat jenom ve městech, úplný základ. Lukostřelci, nebo teda lovci, bonus proti velkým, asi jsou OK, ale pořád proti velkým, protože většinou velcí, většinou. Mají brutální armor, takže pořád budou lepší střelci z pušek, navíc tím, jak jsou vysoci, tak je nemusí tak polohovat. Kušnici úplně stačí za mě, samozřejmě, když se můžete dostat k lovcům, berte lovce. Jo, to asi je jakoby jasné. Markus, docela dobrý hrdina. Akorát se nedívám na Markuse. Markus docela dobrý hrdina, akorát mi nesedí tady ten koncept všech... Ne všech, ale 6 hrdinů v armádě. Chcete tam mít mága? Chcete. Chcete mít všechny ty hrdiny pro bonusy? Chcete. Jako kdyby ty bonusy... Kdybych ty bonusy tady z našeho loveckého přátelství, tak kdybych je dostal i jenom za splnění těch úkolů. S tím, že samozřejmě bych neměl silného hrdinu v armádě. Tady nám docela zachránili prdel, to je jako pravda. A tím pádem nejlepší mák, který k téhle sestavě je 100% léčitel. Léčitel, aby udržel Roderika naživu a ostatní drahé jednotky. No nic, doufám, že jste si kampaň užili. Teď, jak by to pokračovalo? No pokračovalo by to samozřejmě tak, že by jsme táhli Gihu, likvidovali skaveny, upíří hrabata a podobné věci. Jo. Nebylo by to zas tak těžké vzhledem k tomu, kolik jednotek my jsme schopni dát dohromady a císař nám stále posílá další. Samozřejmě můžeme o tom spekulovat, jak chceme. Ale já už mám v plánu rozehrát novou sérii. A to samozřejmě něco, co tady ještě nebylo, nebo ne samozřejmě, ale prostě něco, co tady ještě nebylo. Budeme hrát Thrones of Britannia. Z toho dílu toho tvoru plánuju jen jednu sérku, bylo tady sice jedno video, kde jsem ukazoval svůj progres, ale to se tak jako úplně nepočítá. Jednorázovky nepočítejte, že to bylo na kanálu. Jednorázovky jsou, když prostě se mi chce... Když se mi nechce do série, udělám jednorazovku, tak je to úplně prosté. Každopádně s Thrones of Britannia, že jo, tady s Total War Ságy, plánuju jednu sérii a myslím si, že teďko to tady krásně pasuje. No a taky proto, že oznámili novou ságu, že jo. Takže my si zahrajeme tu, kterou jsem tak trošku vynechal. Ale o tom až při samotném hraní. Teď se tady nebudu vykecávat, protože už tak je tenhle ten díl strašně dlouhý. Díky, že jste se dodívali až sem, díky, že jste sledovali celou sérii a příště zase. Čau.